moderátory DVTV, obléká Antonis. Když se jako kluk rozhodl zkoumat a malovat dinosaury v Kanadě, smáli se mu. O 20 let později se smál sám při zkoumání a malování dinosaurů v Kanadě. Jeho ilustrace se dostaly na strany slavného románu Jurský park, inspirovaly sérii Upíří deníky a staly se předlohou pravěkých živočichů vystavených v Národním muzeu. Přírodovědný umělec, ilustrátor, paleoartist, tedy kreslíř pravěku Jan Sovák, přijal pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Na začátek mám pro vás jedno video. Tak jaký výraz se objevil na tváři vám, když jste záběr jako měla Laura. A já si vzpomínám jako včera, my jsme byli pozvaní s Filem Karim a tenkrát můj přítel Don Lessem, který byl jako poradce Stevenovi na tom na filmu, tak nás pozvali na premiéru. A vlastně do té doby jenom hrstka lidí věděla, jak bude vypadat ten finální produkt. A já jsem si myslel, že to bude jako velice dobrý, nebo doufal jsem, že to bude. Takže dobrý. Vy jste předtím vůbec nic neviděl? A viděli jsme takový kousky, ale většinou to nebylo nic, co by, na čem by člověk mohl jako postavit tu svoji představu o tom konečném produktu. Takže to musela být velkolepá podívaná moment i pro vás. No jasně, jasně. Já si vzpomínám jenom prostě zrovna ta scéna, když ten Brachiosaurus vyleze z té vody ven a Laura má ten vyděšený nebo ten překvapený obličej, tak jsme ho měli všichni. Je potřeba říci tedy, že film Jurský park vznikl na základě vašich ilustrací ze stejnojmenné knihy od Michaela Crichtona? Ne, to bych neřekl. Ne. Já si myslím, že moje ilustrace byly doprovodné. To jste asi příliš skromný. Já bych jenom upřesnil jednu věc, že vlastně na tom Jurském parku pracovalo něco v okolo 3 až 5 tisíc lidí. To je strašlivě obrovský štáb velice talentovaných lidí, kteří dělali tu svoji práci, co nejlíp, jinak by nebyli v tom Hollywoodu, že jo? Dobře, ale vaše ilustrace v Jurském parku od Michaela Crichtona prostě byly jako první. Dobře. Vy jste kde ta spolupráce řekl. Když vám štěstí zaklepe na dveře, musíte být připraven. Kdo tedy vám zaklepal na dveře ohledně Jurského parku? Ohledně Jurského byla paní sekretářka Michaela Crichtona a myslím si, že to byla jeho sekretářka, protože potom už jsem se s ní nesetkal. A já se musím přiznat, že když se mě zeptala, jestli bych měl zájem o ilustrování knihy Michaela Crichtona, tak já jsem nevěděl, kdo Michael Crichton je. Tak já jsem říkal, jako já mám zájem, je to můj biznis, jo, a to člověka potěší, když někdo má zájem o jeho práci. Ale já jsem do toho vstupoval úplně... bez jakýkoliv vědomostí, kdo Michael je a jak slavný je. A pak takové velké překvapení. Pak to velké překvapení bylo už i s tím, co já jsem poznal během svého života, že lidé, kteří něco znamenají, jsou většinou velice skromní. Ano, to jsme viděli před chvíli i u vás. Změnilo vám to pak profesní život, tahle spolupráce? Já si myslím, že všeobecně ten Jurský park ovlivnil veškerou činnost na poli paleontologie, a to v dobrém i ve zlém. A já to často dávám, protože jako takovou tu zkušenost, kterou pravděpodobně málo kdo ví, nás bylo asi před tím Jurským parkem na poli té rekonstrukce, umělecké rekonstrukce. Bylo nás asi takové
takových 7-8. Všichni jsme se znali a vydávali jsme se na všelijakých těch paleontologických konferencích a i skrz tu práci. Já jsem ze spousta z těch lidí třeba se podílel na knížkách a podobně. Ale bylo nás hrozně málo. Mm-hmm. A v momentě, jak ten Jurský park vylídnul a byl to tak obrovský hit, který ovlivnil teda jako spoustu lidí, tak mě osobně se stalo, že během prvních, řekněme, 2-3 let po té premiéře, tak já jsem nevěděl, co dřív dělat. Těch projektů bylo strašně moc. A pak najednou to začalo hrozně rychle upadat. A já jsem třeba telefonoval tehdy mému kamarádovi, který byl šéfem Ransom House, což byl jeden z největších publishers vlastně nakladatelství v New Yorku. A ptal jsem se, jako, co se děje a proč a nač. A on říká, jako jedna věc, vy jako starý mušketýři jste už moc drahý. A my máme teďkon zhruba asi 1200 nabídek od ilustrátorů měsíčně. Takže to reprezentovalo nějakých 15 000 nabídek ročně, jenom pro to jedno nakladatelství lidí, kteří se začali zajímat o tu prehistorii. Takže na jednu stranu a řekl bych, že Jurský park ovlivnil paleontologii už i tím, že dělali se takový ty sponsorship companies, lidi, kteří vydělávali peníze pro muzea a pro vědu, pro paleontologii. Ale na druhou stranu to vlastně dalo podnět k té obrovské vlně zájmu, která z toho udělala podle mýho takovou tu komerční záležitost, takže už to není to, co bylo, má to takový trošku jiný punt. Vraťme se ale na začátek k vašemu prvnímu setkání s dinosaury. Kdy přesně jste prohlásil větu, pojedu do Kanady a budu malovat dinosaury? Kolik vám bylo? Takových 10 nebo 11. K Vánocům jsem dostal knihu profesora Augusty a Zdeňka Buriana. Myslím, že se to jmenovalo Zavátý život. A byla to taková velká kniha, jenom ilustrace. A na druhé straně těch ilustrací byly takové jednoduché popisky, 3-4 věty. A já jsem si všiml, jak jsem listoval, koukal na ty dinosaury. Skoro na všech bylo napsáno, tento dinosaurus byl nalezený v Albertě, co je stát v Kanadě. A zase Alberta. A já jsem tenkrát prohlásil, tak tohle je místo, kde chci žít a pracovat, dělat ty dinosaury. A protože byla doba temná, komunismu, a lidi nemohli cestovat ani pomalu na Slovensko, tak jako můj otec prohlásil, najdi si nějakého lepšího koníčka, který se ti splní, tohle to je prostě nesmysl. A já do dneška je to taková enigma mého života, protože nikterak jsem se aktivně nepodílel na to, abych se do té Alberty dostal. Nicméně řadou všelijakých okolností jsem se v té Albertě odstal na tvorbě filmu. To byl ještě navíc muzikál pro děti, takže s dinosaurama neměl co společného. Ale filmová společnost zbankrotovala a během 24 hodin jsem byl na chodníku, neměl jsem vlastně co dělat, tak moje první cesta vedla do muzea, jestli by nemohli využít jako mých výtvarných pokusů na poli paleontologie. A oni mě doporučili německou společnost, která právě dostala zakázku a tvorbu velkých celoživotně velikostně stejných modelů dinosaurů pro Calgarskou zoologickou zahradu.
A jako odborníka, poradce jsem dostal Filipa Curryho, který byl jenom o pár let starší než já, už teda jako velká hvězda na poli paleontologie. Padli jsme si do noty, do dneška jsme velcí přátelé, udělali jsme hromadu knih a hromadu muzeí. Ale takhle to všechno začalo. Neuvěřitelné je, že opravdu vám bylo 10 a po několika letech jste se v Labertě skutečně tedy zjevil. No, tak po 18 letech, řekněme. Je celá ta cesta jako je tak neuvěřitelná, že ten sen se tak jako naplnil a bez toho, že by člověk v to doufal. Ale nikdy jsem ten sen neopustil. Já jsem vlastně i během těch minulých 18 let, jak jsme řekli, tak jsem ilustroval zvířata, ilustroval dinosaury, dělal jsem si poznámky, všechno. Takže i ten moment, který nastal, byl svým způsobem, byl jsem na něj připravený. A to je to, co jsme říkali o tom štěstí, že vlastně, když to štěstí otevře ty dveře, člověk musí mít něco, co v té době je důležitý. A když to má, tak toho momentu, toho štěstí může využít. Já jsem se o vás dočetla, že jste jako kluk pokreslil každý papír, který vám přišel pod ruku. Byly to vnitřní obaly od pytlíku, od cukru, od mouky a podobně. Vy jste dokonce kresby poslal také Zdeňkovi Burianovi, který byl vaším velkým vzorem. Ozval se vám? Jakou odpověď vám dal? To byl takový překvapení a svým způsobem já se to snažím ve svém životě naplňovat stejně jako on. A já jsem mu poslal vlastně ilustrace, které byly kopií jeho vlastních ilustrací. A myslím, že to bylo z nějakých Štorchových knih a mně se hrozně líbilo. Takže vlastně v tom věku nějakých 10 let, 11 let jsem mu posílal vlastně, jak já bych dělal jeho vlastní ilustrace. A on přesto mi velice vážně odpověděl a dával mi rady. Takový ty technický rady, který asi ten profesionál, který si projde celým životem tím řemeslem, tak nastřádá. Takže hned ze začátku jsem věděl, že třeba, že když je hlava dinosaura, tak za ní nemůže být roští, protože ta hlava je důležitá. Ta hlava musí vylízat z toho obrázku ven. A takový maličký věc. A došlo to tak daleko, že jsme si několik let potom vyměňovali ty dopisy.